Dobré ráno vám všem přeju, já dneska budu natáčet vlog, protože vyrážíme s mojí babičkou a s celým jejich sborem a i s Ejemkem do Pardubic na výlet. Oni mají 6 hodin vystoupení a přes den budeme prostě chodit po Pardubicích a koukat se a kochat se a tak. No a teď je asi 7:30 ráno a jdeme si zacvičit Jillian. Dneska už to je asi nějaký 16. můj den, nebo 15. tak nějak, takže jdu na to. Trošku nestíhám, mám mokrý vlasy a ani jsem se nestihla pořádně namalovat maminou obočí. Jenom jsem jen tak popadla tašku a už jsme na hlaváku. Máme tady sraz s babičkou a se sborem Libuše. Tak tady je babičky sbor Libuše, jako mě tak všichni mají ty sportovní bundy. A jediná babička má prostě na sobě kožich jak nějaká milady úplně. Čau, babi. A teď už jdeme na vlog. Důležitý vidět tohle místo. Tak plá Praho, uvidíme se zase večer. Už se těším. Doufám, že to bude hezký. Nebylo by od věci dát si ještě půldeci, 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 na zdraví všech, kteří jsou z Čech, ať pambu pozdraví, kteří jsou z Moravy. Ahoj! Tady zpívají, trénujou holky. Ale já vám něco řeknu. Holky si tam holky si tam zpívaly a na trénink, jako aby měly dobrý hlasivky, tak se dali slivovici. Nevím, jestli to je úplně prospěšný, protože babička teď záchvat je svý, byla Anuška, Anuška, Anuška. A už jsme v Pardubici. Ať žije opad, he, tam jsou ostatky. Také se otočíme. No, a teď, holky jste záchvat. Jako je to s nima veselý, nebudu kecat, jo, je s nima docela sranda. Zatím jsme jenom na nádru, takže... Mají takový zvláštní štípáky na lístky. Takovýhle v Praze fakt nemáme. Nedělejte srandu, že tady odsaď ze zhora to můžete sjet až dolů na tobogánu. Pardon, ale já si ten tobogán musím sjet prostě. Jinak teď jsme se zrovna bavili, jak to tady tak dopíjem, že jako vůbec by mi nevadil sponsoring od UGA. On ti to trošku deformuje obličej. Takže... Ahoj! Ano, tohle je Falinka. Jo, no dobře. Já vidím po první životě, jsem úplně jak Falinka teďka napnutá. A rovnou se to tady prostě sešlo, úplně prostě přišli lidi. Trošku mi ten greet tady, ale jako úplně nejúžasnější náhoda. A hrozně tak příjemná atmosféra, hrozně to bylo milý s tebou. A jsem strašně ráda, že jsem tu osobu poznala. Když jsem zjistila, že jsou tady, jsem úplně běžela se podívat do kosty, pak tady byly, úplně super. Prostě úžasný, nečekaný setkání. Fakt jsme si to hrozně užili, takže aspoň takhle jsem vám to chtěla natočit. A já popadávám ještě dech, jo, tak jenom jste to věděli, takže... To bude rozhrost, takže... Jo, takže v pohodě. No, pojďte to se mnou sjet, prosím. Jo. Já tady jedu. Ježiš, je tam furt, je v pohodě.
Po cestě. Jenom potkala jsem tady ještě Terku, jo. Ahoj. Můžete se prosím vás podívat zblízka, jak tam má ty pihy. Ona má ty pihy, na který já dělám tutoriál, protože bych je chtěla prostě najít dokonalejší pihy. Takže tímto tě zdravím. Děkuji hrozně moc. A ty, co máte pihy, žádný keci, že se vám nelíbí. Prostě jsou úplně nádherný a buďte na to pyšný, takže tak. Tak super, povedlo se nám zabloudit v Pardubicích. Já to řeknu jako asi úplně po třetí, jo, ale to setkání bylo tak spontánní, nečekaný a hrozně příjemný, jo, takže za to ještě jenom moc děkuju. Děkuju ti, Falenko. Já jsem úplně zapomněla říct, že prostě tohle jsou všechno neuvěřitelné náhody, protože my jsme jeli do těch Pardubic, že jsme tady nikdy nebyli a vůbec jsme nevěděli, že třeba tady je Falenka na té škole, na intru, prostě vůbec jsme to netušili a potom, když se tady objevila, tak co tady děláš? A já jsem ji viděla poprvé v životě, teda musím říct, je Pětka, pardon, jenom jestli Pětka, ne. Ne, jako to je další věc. Jako pardon, ale nevyznám se ve vašich jízdních řádech, protože prostě nevyznám. Jakmile jsem v jiném městě, tak jízdní řády jsou můj strach. Vůbec jsem prostě nikoho na osobní setkání jsem zatím žádného youtubera nepotkala, kromě dneška, a to je Falenka, takže moje premiéra. Hrozně jsem se styděla, teda musím říct. Byla to fakt sranda, bylo to fajn. To jsem tam tlustej. Dlouhý prst. Koncertu holky dospívaly, já jsem teda hrozně unavená, mám hlad, protože jsme naposledy fakt jedli asi tak půl jedný, což je špatný, že jo, to bychom neměli, no a teď čekáme jenom, než se ženský oblíknou, převlíknou a pak vyrazíme pomalu na nádraží, takže busem a pak vláčkem domů. A už se docela těším domů, protože jsem unavená, ale to dnešek byl plný nečekaných setkání a bylo to hrozně fajn a jak jsme posedili, to. Super to bylo. Teď jdeme na vlak, který má stejně jako zpoždění asi 20 minut. Večeře jsem si nedala nic jiného, než odugát zeleninovou velkou šťávu. Vidíte? Je to celý opáskovaný. Takže asi někdo nahlásil, že jsou tady nějaký teroristi a nějaká bomba. Je to tady celý uzavřený. Takže asi zase nějaký problém. Teď nás čeká stezka odvahy přes Sherwood, bych to nazvala, ale prostě Sherwood, kdo to neví, tak se říká tady parku, který je u hlavního nádraží, protože jsou tady samý fetky a podobně. Vítejte v Praze, až přijedete na Hlavák. Jsme teď dorazili domů a jsem pan nejšťastnější člověk, protože jsem strašně moc unavená a opravdu teď už jdu spinkat, takže doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Stalo se strašně moc neuvěřitelných věcí, takový úplně plný den všech možných jako emocí. Bylo to úplně super, moc jsem si to užila. A to je pro dnešek všechno, takže doufám, že se ti video líbilo a jestli ho nezapomeň dát like a hlavně odebírej a já už jdu do Haján, takže dobrou noc a mějte se krásně. Ahoj.